V dnešní části Fitness Academy si řekneme o tom, jaké jsou rozdíly mezi jednotlivými oříškovými másly, co obsahují a jak je to pro naše zdraví prospěšné. Snad nejoblíbenější oříškové máslo je paradoxně arašídové, přičemž arašídy nejsou ořechy, ale luštěniny, o čemž mnoho lidí ani neví. Každopádně arašídové máslo je velmi bohaté na nenasycené rostlinné tuky, které prospívají kardiovaskulárnímu zdraví. Kromě toho obsahuje bílkoviny, vitamíny B a E, kyselinu listovou, fosfor či horčík. Jeho nevýhodou je množství kalorií, které obsahují, ale pokud ho budete konzumovat s mírou, nic vám nestane. Mandlové máslo je pro léka od arašídové másla k nerozeznání. Arašídy a mandle se však značně liší a také na lidský organismus mají rozdílný vliv. Mandlové máslo má mnohem lepší nutriční profil než arašídové máslo. Mandlové máslo obsahuje množství mono- a polonasycených mastných kyselin, bílkovin, vlákniny, vitamínů, minerálů, zejména hořčíku a je nízkosacharidové. Jeho konzumací podporujeme zdraví srdce, udržujeme si zdravý cholesterol a na požadované úrovni je vhodné i do diety. Pomáhá spalovat tuky. Díky svému složení napomáhá i správnému fungování svalstva a zlepšuje výkon. Kešu máslo je výborně zdrojem vitaminů, bílkovin a zdravých tuků. Oproti jiným ořechům obsahují kešu oříšky nejméně tuků a až 80% z nich tvoří nenasycené mastné kyseliny. Kromě toho je kešu máslo také výborným zdrojem mědi. Už jedna běžná dávka kešu másla dokáže poskytnout tělu kompletní doporučenou denní dávku mědi. Nejznámějším nízkooříškovým máslem je určitě Nutella, čokoládová pomazánka s obsahem nízkových oříšků, která se ale zdravotní životní styl nemá nic společného. Obsahuje totiž velké množství přidaného cukru a palmového oleje. Naopak, máslo se 100% obsahem lístkových oříšků organismus zajišťuje množství vlákniny, má vysoký obsah vitaminů a minerálů. Výjimečnost lístkových oříšků spočívá v bohatém obsahu kyseliny listové, která patří mezi vitamíny a zajišťuje látkovou přeměnu bílkovin a nukleových kyselin. Kyselina listová, neboli vitamin B9, se stará o tvorbu a obnovu zdravotních funkcí buněk. Lístkové máslo se 100% obsahem lístkových oříšků může být velmi účinnou prevencí před mnoha civilizačními chorobami. Je to zejména díky vyváženému poměru nasycených a nenasycených tuků, které snižují obsah špatného cholesterolu v krvi. Máslo z lístkových oříšků také podporuje trávení. Pokud chcete vědět, zase z oříšků másel hubne, klikněte sem. Pokud chcete vědět, jak oříškové máslo skladovat, klikněte na tento odkaz.